Hradec Králové se společně s Prahou stal na několik dní světovou basketbalovou metropolí. Basketbalové mistrovství Evropy žen přilákalo do obou měst tisíce návštěvníků. Organizačně připravit tak náročnou akci není vůbec jednoduché. Řádově se začalo pracovat v podstatě ty dva roky zpátky, kdy jsme se dozvěděli o tom, že mistrovství Evropy budeme pořádat, ale samozřejmě ty intenzivnější práce začaly tak zhruba před rokem a je toho čím dál tím víc, stále to bylo intenzivnější a to je ten počet lidí. Ze začátku se to dělalo v menším okruhu lidí a postupně se ten okruh nabaloval tak, aby se dali zvládnout všechny ty práce, které jsou s tím spojené. Největší sportovní turnaj v dějinách města si žádá rovněž policejní manévry. V pozoru jsou kriminalisté, psovodi, cizinecká policie, dopraváci i letecká služba. Policisté jsou v ulicích města vidět dokonce se samopaly. Všechny složky spolu navzájem spolupracují. Městská policie po celou dobu evropského šampionátu ve zvýšené míře bude dohlížet na veřejný pořádek, a to jak ve městě, tak i přímo ve stadionu a před stadionem. K dispozici máme i pořádkovou jednotku, která v součinnosti s policií České republiky bude zasahovat v případě jakéhokoliv konfliktu. Se šampionátem jsou svázána pouze drobná dopravní omezení, hlavně v centru města nebo úpravy traslinek MHD.